tamhle na tom kopci, jak tam vidíte, to je hrad Kostomlaty pod Milešovkou a on má ještě nějaký název? Sukoslav. Sukoslav. A my jsme tady zastavili, jeli jsme kolem Milešovky, tam byla krásně Milešovka, nejvyšší hora Českého středohoří. To... A teďko jdeme nahoru stoupat k tomu hradu Sukoslav. A tam my se teď jdeme podívat. Tak, tady je to napsaný Kostomlaty a taky je tady píšou ještě Kostenblatt německy. Píšou, hrad postavil před rokem 1333 páni z Oseka. A tady píšou další, v roce 1434 se Kostomlat zmocnil husický hejtman Jakubek z Břesovic, který se nezúčastnil Lipanské bitvy, ale bojoval v té době na severu Čech, kde uchvátil řadu statků. Jedné linie jeho rodu se psala Kostomlatští z Břesovic. No a jim patřili Kostomlaty až do konce do roku 1623, kdy o něj přišli v podbělohorských konfiskacích a tak dále a tak dále. Pak tady ještě píšou, dokonce známej taky, že to patřilo Černínům z Chudenic. Hrad Kostomlaty, no. Tak ten je tady na té skále. Má nádherný různý věže. A tady ještě potom píšou, že se ten Černín jmenoval Humprecht Černín. No, tak to je, tady píšou, že to tady je ze světozoru Kostomlaty ze světozoru 1874. No, já to zase beru takhle chůzmo. Tady je nádherná válcová věž. Tady jsou krásný, ale je to v protislunci, no. A tady je taková brána, tak se tam jdem podívat. Tak tady zase jsme teďko vstoupili do té brány. Na všechny strany středověkých dob blikající a za ním nádherná válcová věž s dírou uprostřed. Se tady vypínající proti nebi. Na tom hradu Kostomlaty. Strašlivá věž toho místního hradu. Cinda, to tady všechno má, ta viděla nejvíc hradů z nás. Tak teď jsme vystoupali tady nahoru a tady se objevili takovýhle nádherný. Tady je to úplně boží. Tady je to úplně fantastický. Co tady je k vidění už na samém vrcholu toho hradu Kostomlaty. Pod Milešovkou. Tamhle jsou nějaký dvízka, do těch se můžeme jít za chvíli podívat. Na to nádvoří. Tamhle je nádherný okno dělostřelecký obrany. Přejmě se tady bude něco opravovat tam nahoře na té věži. A tady jsou ty vrátka, jak jsem vám je sliboval, tak to je tady to. Poslední pohledy na krásný středověký zdivo proti modrému nebi, krásně zachovaný klemby, kamenný překlady, teda překlady klemby. A tamhle je na vršku krásný loští. No a tohle to, co tady teďko filmuju, to je poslední pohled na nádvoří Kostomlatského hradu, který se nám hrozně líbil, pač bylo sluníčko a bylo tady všeobecně hezky. Tamhle ještě vedu to okno.